Adame, výhrou 5-2 nad motorem České Budějovice jsme si zajistili postup do baráže. Jaké jsou pocity bezprostředně po skonci zápasu? Tak určitě jsme spokojení, protože postoupit přes motor je samozřejmě těžký. Byl to kvalitní tým a byla to super série. Zvládli jsme ji určitě líp a tak teď to nějak lehce oslavíme, ale samozřejmě náš cíl je jasný, že jo. Ta extraliga, že se budeme připravovat na baráž a žádný velký oslavy to asi moc jako nebudu. Vedli jsme v zápase už 4-0, ty sám si otevřel skóre zápasu. Byla to poněkud trochu říct kuriozní branka, můžeš popsat, co se tam stalo? No, já nevím, myslím si, že Martin Lendiak to tak nahodil a já jsem napadal a najednou prostě jsem viděl puk na brankovišti, jak se to jen tak plácnul a nevím, co se tam vlastně stalo, jestli tam nedomluvil obránce s golmanem, já nevím, a jenom jsem to plácil prázdný a neměl nějak těžkou práci. Hlavním favoritem této série byl jednoznačně motor, přesto celku jednoznačná výhra 4-1. Co k tomu říct celkově k té sérii? Tak možná pro nás to bylo lepší, že byl favorit motor, protože by jsme byli favoritem, my taky na nás vyvíjený tlak a my jsme neměli co ztratit, my jsme šli do toho s tím, že prostě chceme postoupit a odmakali jsme všichni tak, jak jsme měli a myslím si, že to byla super série určitě a pěkný hokej. Co si myslíš, že byl nakonec v té sérii rozhodující, kde se to nakonec asi zlomilo? Tak řekl bych asi, že disciplína, dodržovali jsme prostě ten systém, který nám byl daný a věděli jsme, co hraje na motor a myslím si, že hodně ta disciplína hodně jako rozhodla a to, že jsme prostě, když jsme dali gól nebo dostali, tak jsme se nesesypali, prostě jeli jsme furt dál a jeli jsme jako tým, celý tým. Celou sérii tým působil strašně silným týmovým vlastně výkonem a tím sepětím. Můžeš popsat, jak to vlastně vůbec žilo na střídačce a v kabině během těch zápasů? Tak určitě to žilo každý zápas, i když jsme prohrávali, jak jsme se snažili pořád se nějak pozbuzovat, protože je to určitě lepší, než abychom se tam začali hádat. A jakože šlapali jsme jako tým, tak určitě to pak přineslo to ovoce a to bylo hlavní podle mě v té sérii. Teď nás čeká baráž o extraligu, jak ty se na to těšíš, co vlastně vůbec od toho očekáváš? Tak já nevím, co mám od toho očekávat, protože jsem se tady s tím nikdy nesetkal a myslím si, že to bude určitě kvalitní hokej, protože je to na úrovni už extraligy samozřejmě a musíme se na to celý připravit a prostě jít do toho tak, jako jsme šli do té série s tím motorem. Tak co já vím, jestli nechci kecat taky hlava, vím, že s Litvínem taky vyhrávali v tom playoutu, to bych vůbec neřešil, spíš jde o to, že na těch týmech extraligových je deka a oni prostě musí tu extraligu udržet a my můžeme jenom získat v tom, takže si myslím, že v tomhle to máme navíc a musíme se na to připravit psychicky prostě stejně, jako jsme šli do té série s motorem i s tím prostě.